Našel jsem safe. Ano, tento. Tak jsem šel naklikat pin. Co by to tak mohlo být? 1, 2, 3, to bohužel nebylo. Tak jsem seděl a za chvíli mi to došlo. Začnu hledat klíč. Tak jsem hledal, hledal a hledal a bohužel jsem nic nenašel. A jak jsem šel po cestě, tak mi došlo, že klíč mám celou dobu v kapse. Tak jsem to otevřel. Dej odběr. To byste určitě měli. Tu máme. Za 2000 lajků to s ním.